Vítáme vás na motokrosovém kroužku v Klatovech, kde si ukážeme první krůčky jízdy dětí na motorce. Pro jízdu na motorce musíte mít odpovídající vybavení a teď se podíváme které. Máme vybrané motokrosové kalhoty a vybíráme správně velký chránič rudi. Vybereme chrániče loktů. A nasadíme závodní triko. Poslední jsou ochranné rukavice. Nejdůležitější je výběr přilby. Přilba nesmí být moc velká, jak je vidět na videu. Musí dobře a pevně sedět jezdci na hlavě. Nejmladší děti nám začínají jezdit ve věku od 5 let. První kroky jízdy na motorce nejmladší děti učíme bez motoru. Povol brzdu. Povol. Pust brzdu. Tak, přidej plyn. Přidej plyn. Uber. Uber. Máš přidaný plyn. Uber. Tak. S pomocí rodičů pouštíme děcko z kopce a učíme rovnováhu. Učíme děcko zastavovat. Tak jdem. Učíme děti jezdit mezi kužely. A zabrzdí, zastav. A brzda, zastav, bolí. Pořád děcko jezdí bez spuštěného motoru. Dalším krokem je jízda se spuštěným motorem. Jezdec stále jezdí po rovině a snaží se držet rovnováhu mezi kužely. Přidáním druhého jezdce si jezdec zvyká, že není na dráze sám. Devítileté děti učíme průjezdy zatáčkami a menší skoky. U této věkové kategorie používá jezdec obsah motocyklu 50 kubíků s automatickou spojkou. Nacvičuje se zde už náročnější terén dráhy s profilem zatáček, skoků. Snažíme jezdce postavit do stupaček. Nacvičujeme rozjíždění, zastavování, brždění přední zadní brzdou.
Jezdec se učí levé a pravé zatáčky. A výjezd do skoku. Děti ve věku 12 let mají již náročnější výcvik jízdy na motorce. Zkušenější jezdci nám už používají motocykl s převodovkou a učí se řadit. Děti opět učíme jezdit zatáčky. Jízdu ve stupačkách a přes skoky. Tady vidíme jízdu ve stupačkách, používání spojky. Dopad ve skoku do stupaček a průjezd ve stupačkách kolem kuželů. Nezdílnou součástí je používání spojky. Tady jsme viděli nesprávné zastavení s přední brzdou. Tady už se to Kubovi povedlo lépe. Dále pokračujeme přibrzdění přední brzdou a projetí zatáčkou. Zde nacvičujeme nácvik startu, používání spojky a správné rozjíždění se ve startovací rovině. Těšíme se na vás a na vaše děti a zveme vás všechny do našeho areálu.